této květo, můžu ti říct, že už jsem zapomněl, jak se z toho přemysťování motá hlava. Viď, ale neboj se, na to si za chvíli zase zvykneš. Počkej, jak zvykneš? Snad si nemyslíš, že tě teď budu doprovázet všude? No, proč by ne? Občas by si klidně mohl. Za prvé mi to tak trochu dlužíš a za druhé ti to pomáhání jde přece moc hezky. Tak pojď a zatoč pohádko točem a jdeme se podívat na pokračování další pohádky. A pufala, pufala, puf. Sněhová královna. Ježišmarja, manko, to je u kosmu. A co se děje, Pufíku? Této květo, to snad ani není možné. Tuhle pohádku já vůbec neznám. Tedy její pokračování. To se mi ještě nestalo. Neznáš? Tak to vidíš. Tím pádem je to jasné. Tentokrát poletíš rovnou se mnou. Ale vždyť jsi říkala, že to bude jen... Mlč! A pojďme. Pufíku, to jsme to teda moc nevychytali. Tady je zima. Ještě, že tě tady s sebou mám. Kouzli. Pufala, puf. Teda mně je taková zima, že neumím ani kouzlit. Tak to tady asi zmrznem. Tedy, když jsem vás před chvílí zahlédla, tak jsem si pomyslela, že vám asi přeskočilo, když jste sem dorazili takhle nalehko. Nevadí, já vám s tím pomůžu. Děkujeme. Děkujeme. Paní. Ach, ano. Já jsem Sněhová královna. Vítejte v té nejslavnější ledové akademii na světě. Ledové akademii? A co se tady na té vaší ledové akademii učí? No. Ledová královno? Sněhová královno? Samozřejmě jakýkoliv zimní sport, co tě baví. Lyžování, sánkování, snowboard, stavění sněhuláků. Moment! Stavění sněhuláků je sport? Ano. Ale nejoblíbenější je tady bruslení. To dá přeci rozum. Bruslení, tak to já naprosto zbožňuju. No, a co s tebou? Ty už bruslit umíš? Já to neumím. Já se bojím. Ale no tak, Pufíku, neboj se. Já to přece taky ještě pořádně neumím, ale to nevadí. Učit se něco nového je důležité. Jen tak v životě něčeho dosáhneš. A navíc to může být i prýma zábava. No a když spadneš, tak se holt zase postavíš. Za každým mistrem svého umění stojí obrovská spousta Let's
Měli jste pravdu. Trénink opravdu dělá mistra. A navíc se mi to bruslení strašně zalíbilo. No vidíš, Pufíku, ještě pár tréninků a můžeš se přihlásit na olympiádu. Jo. Přesně, třeba pod vedením opičky cvičky. Tak Pufíku, pojď, jdeme. Jen si klidně vraťte to, já tě pak doženu. Jak myslíš? Snad se mi nevrátíš se zlomenou nohou, nebo třeba i se zlomenou rukou, že, noťata? Tak zatím, teto,